Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je europoslanec a SPD, pan doktor Ivan David, a já ho tady u nás ve studiu vítám. Pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak já jsem rád, že tady sedíme vedle sebe, ono to je vždycky lepší, když můžeme na sebe dívat, než když to je potom Skypeu. A takže půjdeme rovnou k věci. Vy jste v zemědělském výboru, i když jste psychiatr, ano. Tak tomu zemědělství se věnujete jako koníčku, to já vím, takže tomu trochu rozumíte a za tu dobu, co tam jste, za ten víc než rok, tak už tomu rozumíte dobře. Vysvětlete nám, jakým vlastně způsobem se Evropská unie nebo komise, Evropský parlament, dívá na zemědělskou politiku České republiky. Protože mně to připadá, že my jsme jako takový ten černý vzadu. No, já bych se na úvod trochu ohradil, že tomu rozumím. Já se samozřejmě o to snažím, abych tomu porozuměl co nejlépe. V Evropském parlamentu žádný psychiatrický výbor není, ale myslím, že by se tam možná hodil. Já si taky myslím. A z toho důvodu, jako když jsem měl výběr z různých výborů, tak jsem si řekl, že zemědělství pro Českou republiku je jednak velmi důležité, jednak opomíjené. Ten výbor se nezabývá jenom zemědělstvím, lesním hospodářstvím, ale také rozvojem venkova, nebo aspoň to má v názvu. Takže já si myslím, že venkov, pokud budeme mít ambice, aby se rozvíjel, tak je to pěkné, ale že by snad bylo dobré, kdyby aspoň nedegradoval, tak jak to občas vidíme. Protože tak, jak jezdím po České republice, tak vidím obce, které vzkvétají, a na druhé straně vidím zase obce, které jsou v naprostém rozkladu, protože tam zaniklo zemědělské družstvo, nebo se toho chopili lidé, kteří to neuměli a dostali hospodaření do dluhů a jaksi tento podnikání skončilo někde v nenávratnu. Pokud se jedná o Českou republiku, tak my máme opravdu zvláštní postavení mezi jinými zeměmi, a to z toho důvodu, že máme vzhledem teda k té kolektivizaci po válce vysokou průměrnou výměru zemědělské půdy na jeden zemědělský podnik. Nejenom velké lány, ale že ty podniky v průměru mají jaksi velkou rozlohu. Tak v naší republice je to 135 hektarů na jeden zemědělský podnik. Zatímco v Polsku je to 9,5 hektaru. Jo, čili to je, kde tedy kolektivizace neproběhla, takže tam jsou ty rodinné farmy a můžeme se tomu potom věnovat. Já chápu, že to je velmi citlivá otázka, lidé to vnímají různě, často politicky, ale já si myslím, že třeba se dívat z hlediska nějaké optimalizace výkonu toho podniku, tak aby ty produkty potom nebyly neuměrně drahé a byly přiměřeně kvalitní a tak dále. Na to je potřeba určité zázemí, čili to se nedá tak úplně dělat na koleně. Jaký rozdíl je mezi tím přístupem Evropské unie k těm malým rodinným polským třeba farmám a těm našim velkým zemědělským podnikům? Jaký praktický dopad to na ty podniky má? Jaký tam je rozdíl? No tak, dotační nebo? Dívají se na velké podniky obecně trochu skrz prsty. Samozřejmě, že ten velký podnik je zvýhodněn tím, že je velký, to znamená, že může dosahovat vyšší efektivity hospodaření, a potom, ač se k tomu jak si kolegové zemědělského výboru nepřiznávají, tak mnoho z nich sami jsou vlastníky zemědělských podniků, hospodaří v zemědělství a mají samozřejmě zájem na tom, aby dotace šly zejména teda do těch menších podniků. Takže otázka
stojí tak, kde má být dotace zastropována. Ono k těm dotacím obecně třeba říci, že dotace by tedy v hospodářství neměly co dělat, protože bychom měli mít reálné ceny a reálné ekonomické vztahy a neměl by do toho zasahovat žádné dotace. Jenže po válce, kdy byl v Evropě hospodářský rozvrat i v té oblasti zemědělství a bylo potřeba rychle zvyšovat produkci, tak to vedlo ty západní země k tomu, že dávali zemědělcům dotace, zatímco třeba ve Spojených státech některým zemědělcům platili za to, že neosévají pole, že? Tak vždycky je potřeba se podívat na tu konkrétní situaci. No a u nás se to zase řešilo tou kolektivizací s představou, že samozřejmě větší hospodářství bude efektivnější, což obecně za to platí, ale nemusí to platit v konkrétním případě, pokud ten podnik je špatně veden samozřejmě. Takže ty dotace zůstaly a zemědělci jsou na nich závislí. Když jsme vstoupili do Evropské unie, tak nám bylo slíbeno, že nejpozději do roku 2013 ty dotace, které dostávají ty nově přistoupivší země východní Evropy, se srovnají s těmi západními. To jsme byli my v té době. Ano, a k tomu nikdy nedošlo. My jsme vstoupili v roce 2004 a dodnes k tomu nedošlo a ani v dalším období se s tím rozhodně nepočítá. Čili to je takový jeden z takových typických podvodů Evropské unie, kdy oni se necítí být vázáni nějakými vlastními prohlášeními, sliby a podobně. Oni si ale nezdělali, promiňte, že vám skončím řeči, oni v podstatě si ani nedokážou dodržovat zákony, které oni přijali a vymysleli. V jiných věcech například. Ale mě by zajímalo, my jsme tady měli o velké podniky, ta kolektivizace a tak dále, ale byli jsme potravinově, pane doktore, soběstační. Dneska už soběstační v podstatě vůbec nejsme. Kdyby se v době nějakého konfliktu, nebo já nevím, kdyby jsme chtěli opravdu odejít z Evropské unie a ty západní řetězce, které ovládají teďka obchod s potravinami u nás, dá se říct, že to 95% nebo 99%, a oni by ty kamiony zastavili, no tak my tady umřeme hlady. No já se nedomnívám, že to tak je, protože v západní Evropě jsou přebytky, oni samozřejmě si jich rádi zbaví, čili ta obava, že bychom jaksi zůstali bez potravin, je celkem nepřiměřená. No a vzpomeňme si na tu situaci s Ruskem, kdy došlo k jakési blokádě Ruska a během pouhých 2 let dokázali obrovským způsobem zvýšit zemědělskou produkci. A řekněme si to otevřeně, já jsem to jako laik netušil, že to není tak těžké, protože není takový problém tu produkci vyprodukovat, vypěstovat, je problém jí prodat. Jo, čili my žijeme v situaci potenciální vysoké nadprodukce, kterou je obtížné potom na trhu realizovat. Čili kdyby, jak jsem naivně předpokládal, zeptal jsem se ministra Tomana, proč se zemědělcům dávají dotace na to, že existují a mají hektary, proč se jim nedávají jako dotace na produkci, což bylo logický, že? Když něco vyprodukuje, dostane dotaci. A sám mě podíval, jako když spadnul z Marzu a říkal, no protože ta produkce by se zvýšila velmi rychle natolik, že by klesly ceny. A to by mělo jaksi tragické důsledky pro zemědělství. Takže je potřeba si uvědomit, že ten problém je někde úplně jinde, že to není v neschopnosti naší tu produkci jaksi vyprodukovat, ale je to v nemožnosti ji realizovat na trhu, protože konkurence je velmi zvýhodněna.
A takže já jsem přesvědčen o tom, že by taky netrvalo déle než 2 nebo 3 roky a byli bychom opět soběstační. A dnes je to tak, že řada těch podniků žije jaksi na pokraji rentability. Mzdy v zemědělství jsou jako nejnižší ze všech sektorů fakticky. Je pravda, že život na venkově je poněkud méně nákladný než ve městě, ale na druhé straně jsou tam zase nižší výdělky v zemědělství. Takže nehledě na to, že většina těch družstev zemědělských, které tam byly za minulého režimu, kde nascházeli ty lidi na těch vesnicích zaměstnání, tak ty neexistují, takže se nám v podstatě ty vesnice vylidňují. Ano, tenhle ten problém je v celé Evropě a je to problém opravdu zásadní, protože to se týká jak těch větších podniků, tak zejména těch malých, že ti soukromí vlastníci to nemají komu předat, protože jejich děti tu dřinu, včetně sobot a nedělí, jako nehodlají opakovat. Takže v celé Evropě je problém stárnutí populace zemědělců a absolutně nedostatku pracovních sil. Oni to řeší jaksi dovozem levné pracovní síly z východní Evropy a ze severní Afriky. Tam je to jaksi tradicí na ty sezónní práce. A nejenom na sezónní práce, také se tam usazují lidi natrvalo v těch podnicích, kde je živočišná výroba, kde teda je potřeba celoročně pracovat. No a oni tedy jsou závislí na té levné pracovní síle z východu. No a to byl jeden z hlavních problémů, který sebou přinesla epidemie koronaviru, protože jim tam nepřišla levná pracovní síla, nebo přišla ve velmi malém počtu. No a oni tu ranou zeleninu museli zaorávat, protože oni neměli kdo sklidit. Další problém byl ten, že oni většinu obalů dováží z Číny, takže neměli tu produkci do čeho balit. To jsou takové věci, které my si tady tolik jako neuvědomujeme, ale z toho je vidět, jak ta západní Evropa v oblasti zemědělství je krajně křehká. Tamní zemědělci, kdyby jaksi nedostali dotace a oni mají až 4x vyšší než čeští zemědělci, ale my máme ještě více než dvojnásobné, než třeba v Pobaltí, aby bylo jasno. Takže mezi těmi chudáky jsme na tom trochu lépe, ale Polsko má vyjednané lepší podmínky než my, takže jak známo, oni k nám jaksi dovážejí ve velkém objemu jaksi zemědělskou produkci a potraviny. Takže je z toho vidět, jak je ta západní Evropa úžasně křehká, že stačí málo a zemědělství se tam hroutí z celé řady důvodů. Pane doktore, když jsme se tady vám nalýval vodu, teda kolu, tak jste říkal, to je slazená kukuřičným škrobem, nebo čím to je? No. A na západ od nás je slazená cukrem. Kukuřičným sirupem, no. Tak, kukuřičným sirupem. Takže na půdě Evropského parlamentu se jednalo o dvojích potravinách a dokonce tam, myslím, že Česká republika, nebo kdo to tam znášel, požadavek, aby to bylo zakázané. Paní Jourová se proti tomu postavila třeba. Jak to tam vlastně je s tím dvojím druhem potravin? Jak to tam je legislativně ošetřený v tom? No tak oni nás berou, jako, že jsme jako dobytek, že tady stačí krmný brambory a já nevím, tady nějakýma aspratanama slazený nápoje. Tak ono je potřeba si uvědomit, kdo v Evropské unii reálně vládne. Jo, jsou to nadnárodní podniky a ty vůbec neuvažují o tom, jestli jsme nebo nejsme dobytek. Oni prostě mají lidi na to, aby optimalizovali zisk. A oni mají plánovaný zisk, protože mají plánované dividendy. A pokud by ten šéf toho podniku jaksi nedosáhl jaksi plánovaného zisku, no tak se ho zbaví a vezmu si tam někoho, kdo bude drsnější v těch metodách, které volí. No a pochopitelně ušetřit
ušetřit na jaksi cenách potravin a používat horší a lacinější ingredience do potravin je velice výhodné ekonomicky. Tak oni to dělají, protože jak si cítí, že ta možnost bránit se tomu je minimální. Vy jste říkal, že se proti tomu ohrazovala paní Jourová, také naše poslanci někteří, třeba ze sociální demokracie. Kateřina Konečná se v tom jako angažovala. Proti tomu? Proti dvojí kvalitě. Ale já vám musím říct, a nebude to asi vypadat moc sympaticky, nevím, nakolik to bylo upřímné, protože oni pokud vědí, jak ty věci fungují, tak museli předem vědět, že neuspějí, že se podaří jak si všechny ty snahy obejít, a to se samozřejmě také podařilo. Protože navzdory tomu, že v Evropském parlamentu existují nejrůznější frakce, tak je také potřeba si uvědomit, že existují také národní zájmy a že jednotlivé politické strany, ať už jsou v jakékoliv frakci, tak mají zájem uspět na domácí politické scéně. Takže jestliže nějaká firma sídlí v Německu nebo ve Francii, tak Němci a Francouzi samozřejmě podpoří tu firmu bez ohledu na deklarace té frakce. Jo. Takhle to prostě je. Je to nehezké, ale takhle to reálně vypadá. Pane doktore, ale jestliže tady u nás chápu, oni když tam do toho nadspou, do těch potravin, které tady u nás prodávají, ty řetězce, a jsou to stejné řetězce, jako jsou třeba vedle v Německu nebo v Rakousku, tak tady mají velký zisk. Ale oni ti manažeři v tom Německu a v tom Rakousku ten velký zisk mít nemusí. Oni tam nejsou měněni, když nedosahují toho zisku. Jak to, že oni tam mají ty potraviny kvalitnější? No, je tam zřejmě větší konkurence, víc se o tom píše, veřejnost se o to asi víc zajímá. Vybírá si ty potraviny podle kvality. Je potřeba si uvědomit, že ty zahraniční řetězce mají u nás fakticky monopolní postavení, u nás jaksi neexistují, až na drobné výjimky, prostě neexistuje nic, co by se dalo nazvat jako český nějaký řetězec. Ne, ano, není to. Nehledě na to, že by se s vysokou pravděpodobností choval úplně stejně. Jo, prostě k tomu vede logika toho podnikání. Jo? To jako z toho románu, když se ptali toho majitele sirkárny, proč zaměstnává děti. On říkal, no, kdybych nezaměstnával děti, no tak konkurence mě zlikviduje během jednoho roku. Jo, prostě to chování je vynucené jaksi těmi podmínkami, které na trhu panují. No a není to ono taky tím, promiňte, že na tom západě ty politici, aby byli zvolení, protože každý politik chce být zvolen, co si mu povídá? Politik chce být politikem. No, přesně tak, proto to dělají. Tak on, kdyby tam dovolili ty šmejdy, které prodávají tady u nás, tak by je nikdo nevolil. A tak oni se třeba snaží i ty působit politicky na ty řetězce, aby tam dělali teda prodávali kvalitní zboží. Já si to jinak neumím vysvětlit. No, já myslím, že si to vysvětlujete špatně, protože jsem přesvědčen, že se o nic takového vůbec nesnaží. Jako ty velké firmy jsou nedotknutelné. Kolem nich samozřejmě se chodí po špičkách a oni jsou schopni jaksi korupčního jednání. Mohou korumpovat dvojím způsobem, buď to tím způsobem, že někoho uplácejí nebo zvýhodňují, a nebo ho zničí. A to ničení je ještě levnější než to uplácení. Jo. Takže jak mi jeden novinář řekl, tak jaksi falešně pozitivní článek je dvakrát dražší než falešně negativní. Jo, když si na někoho něco vymyslej a napíšou to a nechají si za to zaplatit, tak je to levnější než pozitivní článek. Takže jsme u médií. No. Pojďme se o nich chvilku bavit, pane doktore. Tady většina lidí má za to, už vědí, protože těch alternativních médií tedy je víc,
ale už vědí, že Česká televize lže, že ne, buď neříká pravdu a mlčí, anebo to překrucuje, ale oni nevědí ty lidi, že se i takový Google, že se taková Wikipedie chová stejně. Všude jsou nasazeni lidé, kteří mají manipulovat s myšlením lidí. Odkázují se, ale psali to na Google, psali to na Wikipedii. Ale že se tam záměrně lže, ne, že by se překreslovaly situace, ale tam se napíše, že XY je pedofil. I když není. Že jo? No tak, tak to nevím, jestli dnes někoho poškodí. No tak já se to uvedu, jako, že se tím vydíral kdysi náš politik tady. To je pravda, to je pravda. Jo, takže ono je to tak, co říkáte na to, že ono je to tak, že se manipuluje i v těchto těch takových zařízeních, jako je třeba Wikipedie nebo Google. No, zkusme to vzít trochu pozitivně. Samozřejmě, když někdo vytrvale lže, tak nakonec dosáhne toho, že se lidé přesvědčí, že ty věci jsou lži a že mu pak nevěří ani dobrý den. Jo, čili to má své negativní důsledky a vždycky ta kampaně krátkodechá. Jo. Jako relativně, protože ten krátký dech může být na léta. Ano. Než potom ty lidé sice čtou noviny, ale jako myslí si svoje a uvažují o tom, ne, že by měli akceptovat to, co tam bylo napsáno, ale proč ten redaktor lže, za čí peníze lže a tak dále, uvažují prostě o tom, co se dověděli trochu jinak. A tady podstata je v tom, že kdysi dávno, já doporučuji knihu Problém médií, a je to úžasná útlá knížka, jméno autora mě teď vypadlo, ale snadno se to najde na internetu. My si uvědomujeme, jakým způsobem se média dramaticky změnila za poslední desetiletí, protože před válkou a ještě poměrně dlouho po válce existovalo široké spektrum médií v západním světě, které prezentovaly různé myšlenkové proudy, názory, politické postoje, různé. Dnes jsme v situaci, kdy prakticky všechna média skoupilo několik velkých firem, které si konkurují v tom, jak lžou a nevyjadřují žádné jaksi konkrétní postoje nějakých zájmových skupin, kromě teda té kníž patří, což je teda samozřejmě velkokapitál. Takže jsme v úplně jiné situaci. Je to naprosto nesrovnatelné. No ale současně došlo k technologickým změnám, které umožňují, aby jako my dva teď prostě v domácích podmínkách vysílali lidem, byť ne s takovým dosahem, ale ta možnost tady je. A nebo prostřednictvím Facebooku se všemi výhradami je možno šířit nějaké myšlenky a tak dále. No a tím nastavovat zrcadlo těm oficiálním médiím, oficiální jaksi ve smyslu úřední, ale řekněme spíš mainstreamovým. A to pochopitelně je štve, protože oni dávají obrovské peníze, aby prosadili svoje lži. A teď jim je někdo tady vyvrací, zesměšňuje, zlehčuje a tak dále. Takže oni musí vyvíjet značné úsilí, aby tu svobodu potlačili. A myslím si, že to úsilí v poslední době je až křečovité. A lidé si toho všímají. Prostě přichází cenzura a to velmi tvrdá. A jenom otázka, kdy tedy se s ní budeme muset utkat jaksi naprosto bezprostředně, protože zatím, aby to nevypadalo blbě, tak oni dělají takové spíše jednotlivé zásahy. A jaksi ne, není to předběžná kontrola tisku, ani nemůže být, ale likvidují celá média, blokují možnosti někoho a někoho šířit svoje myšlenky a podobně. A jedna z těch záminek, proč tak činí, je,
že přece všichni chceme znát pravdu a tato média, která se jim nelíbí, tak lžou, jsou dezinformační, přičemž nejde ani tak o ty informace, ale o to, že šíří jiné názory, jiný pohled na to, co je sděleno, nebo dokonce informují o věcech, kterým se ta velká média záměrně vyhýbají. Takže je označují jako dezinformační. No ale my bychom měli upozorňovat na to, že ta mainstreamová média jsou nejenom dezinformační, manipulativní, ale že mají daleko větší dosah a často ta veřejnoprávní jsou placena z veřejných peněz. To je ta tragédie. Čili to je něco, co je v demokracii naprosto nepřijatelné, nebo řeknu to naopak, jestliže se to praktikuje, tak nemůžeme mluvit o demokracii. Demokracie by měla mít očistný mechanismus, který by podobným snahám zabránil, ale tak tomu bohužel není. Čili my jsme v situaci, kdy musíme poukazovat na to, že média, třeba ta bakalovská, jsou dezinformační zcela jednoznačně, krok za krokem. Já jsem dnes napsal na Facebook článek, kdy aktuálně CZ, což je jaksi portál s dosti velkým dosahem, tak uváděl opakovaně lži a museli se panu docentu Žantovskému, kterého napadají, protože si dovoluje kandidovat do Senátu, ještě k tomu za SPD, tak se mu museli omlouvat za ty lži a jaksi ve svém posledním konstatování místo přece zástupce šéfredaktora naopak na těch nepravdivých tvrzeních trval. Jo. Čili kam se to dostáváme? Čím musíme říkat zcela otevřeně, toto jsou dezinformační média. To jsou média, která jako svůj cíl mají dosáhnout toho, aby si lidé mysleli něco a věřili něčemu, co neodpovídá skutečnosti. Aby věřili tomu, co oni si sami jako myslejí a prosazují jako pravdu. Tady to je, vemte si, ale to je starý jak lidstvo samo tohleto, že se tam očerňují, ale vemte si, jak to tam mezi těmi lidmi, ono se říkalo podle Goebbelse stokrát opakovaná, ale se stává pravdou. A jestliže tady podle mého názoru zcela neopodstatněně a nepochopitelně BIS zařadila SPD jako extremistickou stranu, aniž by vysvětlila jeden jediný bod toho extremismu, který ta strana prosazuje, tak se to začíná v těch diskuzích, těmi, oni mi říkají trolové, že jo, tak se to začíná objevovat úplně běžně. No to SPD, to jsou extremisti. Ale když se s někým takovým bavíte, tak on řekne, a zeptáte se, řekni mi jednu věc v čem. Oni ty lidi nevědí, protože to psali. Já nemůžu říct, že SPD je extremistická strana, protože kdybych to řekl, tak se objeví titulky, že David sám přiznal, že SPD je extremistická strana. Ale neznají význam slov, že je? No, neznají význam slov, protože extremus znamená nejvzdálenější. No tak my jsme nejvzdálenější těm, které oni podporují. Takže jako v tomto smyslu z našeho hlediska jsou extremisté oni, protože jsou nám nejvzdálenější. A také hovoří o tom, že SPD je antisystémová strana. No a proč ne? Co pak ten systém, který funguje, je takový, abychom za něj položili život? Asi těžko, čili být nesystémový a usilovat o změnu systému mně připadá, že docela solidní úkol. A legitimní. A legitimní, samozřejmě v demokracii má přece lid právo na to dosáhnout změny. Jestliže toto právo je mu upíráno, no tak opět není možné hovořit o demokracii. Dokonce v listině základních práv a svobod je v nějakém článku, jehož číslo se nepamatuju, uvedeno, že pokud by lid byl utlačovaný vyloženě, takže má právo
se bránit i ne zcela zákonnými, ono to tam je napsané jako líp, ale že se má právo bránit. A jak se může lid bránit? On nemá ani policii, on nemá ani armádu, on nemá ani armádu placených žoldáků, co píší ty články. Tak jak se může ten lid podle listiny základních práv a svobod, jak se může bránit? No, na to odpověděl Karel Havlíček Borovský, můj oblíbený autor, protože můj otec pocházel z Havlíčkovy Borové, takže tam ta tradice je. Ve Světnici měli jeho portrét, na rozdíl od tedy jiných Světnic, kde jsou bývaly jiné obrazy. A Havlíček Borovský říkal, já potřebuji jenom jednu věc jako liberál, tedy Havlíček byl antisystémový, on stál proti systému, což mu ten systém vyčítal. Havlíček byl extremista z hlediska praxe rakousko-uherského mocnářství, protože byl liberál. A v tomto smyslu byl levicový, že byl liberál. A on řekl, já potřebuji jednu jedinou věc, abych mohl vydávat noviny. Přesně tak. Čili, a to bylo to, oni samozřejmě dobře věděli, že když mimořádně inteligentní člověk jako Havlíček vydává noviny, že to je prostě ohrožení a že to nemohou podceňovat, že něco takového si nemohou dovolit. A vzhledem k tomu, že on dosáhl značné obliby mezi lidem a nedělejme si iluze, ani diktátor si nemůže dovolit být naprosto neoblíbený, protože ho to ohrožuje, tak oni mu nabízeli emigraci za celkem přijatelných podmínek a on to odmítl. Jako proto se tedy dostal do Brixenu. To je jenom tak, ale říkám, proto ta média, ta příležitost vyslovovat jiný názor, proto samozřejmě je tak ostrakizována. Ještě bych tomu si dovolil dodat. Já bych dodal, než řeknete vy, jenom mě tomu Havlíčkovi, když ho potom vyexpedovali do Brixenu a on nemohl vydávat i své noviny, a potom mu za nějaký čas, já myslím, že za rok a půl, mu dovolili jet mimo Prahu, kde byl zakázán do Čech, tak on s hrůzou zjistil, že tak, jak byl předtím oblíbený, jak když vydával ty noviny, takže za tak krátký čas ho nikdo už neznal. Už na něj ty lidi zapomněli. To nevím, jestli na něj zapomněli, ale oni se mohli taky bát se s ním stýkat. Jo. Ne, ale oni protože už nevěděli, že psal před 2 lety skvělý, že se obhájil u soudu a tak dále. Zkrátka, když on přijel a jestli z něj Havlíčka už ho neznali. To a potom, pochybuju, je to interpretace. Za rok na takovou osobnost jako asi těžko lidé zapomenou. Spíš si myslím, že se báli, nebo se, báli. S ním stýkat. Jo. A já jsem ti chtěl říct, pane doktore, to, že z toho využívají ty média. Oni, že záměrně o některých lidech nepíší. Sejde z očí, sejde z mysli. Ano. Jo. A oni to využívají. Proto třeba Blesk, všim jste si, že Blesk ve svých článcích a vůbec po celou dobu nenapíše jedno jediné slovo o SPD. Ani hanlivé, ani reálné, ani pochvalné, zkrátka nenapíše. Pro Blesk SPD neexistuje, neuvádějí, když v Blesku uvádějí preference ty výzkumy, SPD tam nikdy není uveden. No tak samozřejmě, já neznám podrobnosti, proč, jak, co je, ale na druhé straně tam nejsou ani hanlivá ne. Tvrzení, prostě žádná. Samozřejmě, že je velmi lákavé někoho prostě vymazat, nepustit ho nikam, ale jak známe ten projev onoho šéfa mafie z filmu Někdo to rák horké, tak on říkal, jako schopného člověka dole neudržíte. Jo, čili jako lidé, kteří
kteří mají nějaké určité kouzla, mají co říct, tak je velmi obtížné je umlčet, protože se vždycky najde nějaká cesta i při jaksi maximálním zamlčování. Víme, že vrátil Karel Kryl, tak ho byly plný noviny, a protože neříkal to, co se od něj chtělo a očekávalo, tak v jednom svém rozhovoru asi po dvou letech říkal, no teď už mě tisknou jenom, nevím, co to bylo, Radotínské rozhledy nebo prostě nějaký lokální deník, kde byl jeden redaktor, který se nebál prostě tisknout to, co říká Kryl, který nebyl snad protisystémový, ale vyslovoval pochybnosti, a to se nenosilo. Já jsem ještě chtěl k tomu dodat, že pravidelně, když někdo lže, tak za prvé je darbák a za druhé je v tísni, protože jinak by nepotřeboval lhát. Takže jestliže oni o nás lžou, tak to znamená, že jsou to darbáci v tísni. Jo? Čili asi ta tíseň spočívá v tom, že přeci jen nejsme tak bezvýznamní, oni se cítí ohroženi a proto lhát musí. To nás samozřejmě samo o sobě asi těžko bude uspokojovat, ale je dobré si to připomenout. Další věc, že mají strach z nárůstu vlasteneckých stran, tak o tom vypovídá i ty, třeba konkrétně u SPD, o tom vypovídají ty záměrně zkreslující a dlouhodobě preferenční výzkumy. Ještě před snad 10 dní před volbami do poslanecké sněmovny roce 2017 jsem četl, že SPD se asi nedostane do sněmovny, protože má 4,7% a jen 5%. A oni potom měli skoro 11. To znamená, že nikde se ty třeba u ANO se takhle dramaticky nespletli. Jak si to vysvětlujete, že jenom u toho SPD vždycky to mají? Teďka taky, teď se píše o tom, že SPD nedosahuje ani 5%, ale četl jsem, že sociální demokracie má 13%. No tak Radim Fiala již před rokem říkal, jak se budou blížit volby, tak SPD se dostane pod 5%, protože oni potřebují, aby lidé... Spochybnit lidi. Lidé, no a Trikolora, která ve skutečnosti má 2%, tak budou psát, že má taky 4,7 jako SPD. Aby lidé, když už tedy nechtějí odejít od SPD, aby teda aspoň volili Trikoloru, no, která se tam nakonec nedostane. Čili to jsou ty zájmy, které zatím stojí. Kdybych byl advokát diabolí a stál na druhé straně, no, tak bych hledal nějaké vysvětlení, které částečně platí v tomto případě, a to je to vysvětlení, že když přijde ten profesionální tazatel, tak lidé, kteří volí stranu, která jim sympatická a současně vědí, že se o té straně říká, že je extremistická, tak je jim to nepříjemné, tak prostě řeknou něco jiného, než třeba, že nejsou rozhodnutí a podobně. Takže a ve skutečnosti rozhodnutí jsou. Jo, čili to je, řekl bych, menší část jaksi toho rozdílu mezi dosaženým výsledkem a výsledkem predikovaným, byť tedy upraveným a zřejmě teda lživým, tak toho samozřejmě, o to se samozřejmě ty agentury snaží. Proto si většina politických stran, která si to může dovolit, dělá průzkumy vlastní. A to ne proto, aby se dozvěděli příznivé výsledky, falešně pozitivní, ale aby se dozvěděli skutečné výsledky. Takže SPD, jako nemáme o tom mluvit, jo, ale ve skutečnosti podle jiné agentury má kolem 11%. Jo. Porostou. Jo. A je dost možné, že očekával bych to, pokud nedojde k něčemu, s čím v tuto chvíli nejsem schopen počítat, že to procento ještě do voleb naroste. No, i když bude velká snaha samozřejmě
vyrábět různé aféry, že nějaký poslanec, já nevím, má milenku nějakou, která je taková nebo maková a budou o tom psát všechny noviny, tak jako jo, prostě něco, kdo chce psát, být hůl si najde, jo, či oni něco prostě vymyslej, jo. Vy jste před chvilkou řekl strašlivou věc, pane doktore. To já říkám posát. Až strašný. Člověk si uvědomil, když se to uvědomil do konce, do toho absurdna, vy jste řekl ty lidi, kteří jsou už třeba rozhodnutí volit SPD, ale protože se bojí to říct, tak radši řeknou, že nejsou rozhodnutí, a nebo že nějakou jinou, ale jsou přitom, to znamená, oni se bojí. To je strašlivý. 30 let po pádu režimu, který byl nazýván totalitním, no, tak se lidi bojí nahlas říkat pravdu. Pane doktore, netočíme mi se v kruhu, nedostáváme se mi někam, ale ne do 89., ale do 50. roku někam. Nepřipadá vám to? Já bych nemluvil o kruhu, já bych mluvil spíše o takové vlnovce, kdy každý režim dostane příležitost získat podporu veřejnosti a pravidelně se znemožní, skoro pravidelně, protože se do vedení dostanou darbáci, kteří ten režim znemožní, anebo lidé málo schopní. Jo. A je to prakticky zákonité. Jo. Já jenom na chvilku odběhnu k mému pozorování z dlouhodobého působení v politické straně. Ti lidé se nechají táhnout nějakým vůdcem, který je imponující, který získává podporu, kterému lidi věří. No a po jeho zádech šplhají lidé jaksi bezbarví, kariéristé, kteří sami se obklopují lidmi ještě méně schopnými, než jsou sami. A to stejné platilo v minulém režimu pro komunistickou stranu. A je to naprosto přirozené. Jo? A potom, když se dostanou k moci, tak po nich přeberou tu moc jaksi další lidé, kteří jsou ještě méně schopní a ještě horšího charakteru. Čili dojde nutně ke krizové situaci a jako napsal zajímavý filozof Plechanov, což byl marxistický filozof, který odmítal revoluci. Marxista odmítal revoluci. Ano, marxista odmítal revoluci. No, tak jak si Marxovi, taky ta revoluce je jako předpoklad nějaký vývojový. A Plechanov napsal zajímavou knihu, která taková jako nejznámější z těch jeho děl, která se jmenuje O úloze osobnosti v dějinách, kde se snažil vysvětlit, jak si v politice někdo stane osobností. A píše tam, že jestliže se společnost dostane do krizové situace, což je samozřejmě nejméně v rozpětí několika málo desítek let opakovaně, tak se vždycky najde někdo, kdo je schopen nabídnout nějaké řešení. Ale je potřeba si uvědomit, že to řešení může být falešné nebo může vést k ještě horším výsledkům. Všichni si vzpomeneme na Hitlera, protože Hitler nabídl řešení, Pinochet, jo, a tak dále. Čili vždycky se najde osobnost, která je schopná přitáhnout pozornost, on jich je několik, někdo se uplatní nejlépe, případně získá finanční podporu a tak dále. Čili musíme počítat s tím, že nyní jsme na konci toho cyklu, kdy ty problémy se prohlubují, stávají se neřešitelnými, protože řada těch problémů plyne z naší účasti v Evropské unii a v rámci Evropské unie jsou neřešitelné, protože Evropské unie není jenom součást problému, ale je zdrojem problému. No a za těle těch okolností je potřeba hledat řešení. A v rámci Evropské unie to řešení prostě nenajdeme. Ne. Teď jsme se dostali
na závěr té první hodinky k tomu avizovanému zahraničnímu bloku. Vy se zabýváte ve svých článcích výsledky jednání v Evropském parlamentu a komentujete to velice dobře, já to velice rád čtu, abych se přiznal. A mám takový dojem, že tak, jak se zachoval Západ v 38. roce, ono to bylo tehdy v takovém městě divného jména, to bylo Mnichov, jako od Mnicha, ale byla to spíš ďáblovina, tak to též dělají teď Evropská unie, především Německo, s Řeckem. Pane doktore, nezdá se vám, teď to řeknu natvrdo, že zkrátka Němci hodili Řeky přes palubu, chtějí je totálně zničit a chtějí rozebrat si všechno to, co by na to mohli vidět. Už dneska jim patří spoustu věcí. Jak vidíte vy ten problém nešťastného Řecka? Mám na mysli ten problém řecko-turecký samozřejmě. Tam dneska jsem četl, zase tam ty Turci poslali to výzkumnou loď do těch... No to je dokonce těžební. Jo, nebo těžební oni, loď. Tam, a oni tam ten doprovázenou tedy vojenskými pravidly. No. Já bych řekl, že se nedá říct, že Řecku to hrozí. Řecku už se to stalo. Řecko už je obětí, řekněme, německé imperiální politiky. Německé, zejména německé. Řekněme si to natvrdo a 160 let Němci podporují Turecko. A pokračují v tom i v současné době. První válka, druhá válka. Ano, a je potřeba, ale bylo to už v 19. století a je potřeba si uvědomit, že ty důvody jsou zejména nejenom tedy geopolitické, strategické, ale také ekonomické, protože jaksi Německo je ekonomicky velmi provázáno s Tureckem, ale i řada dalších zemí. Dodnes se vedou rozhovory o přijetí Turecka do Evropské unie. Ty nebyly přerušeny. Jo, přestože jsem ve frakci, která opakovaně to prosazuje, víme, že to neprosadíme. Jako zákaz. Protože máme jenom 10% v parlamentu. No, tak ono to není úplně málo, ale ze 7 frakcí máme teda 10%. A takže Turecko se podle toho chová. Jestliže budete vědět, že si smíte dovolit cokoliv, nenarážíte nikde a navíc se vám doma trochu hroutí hospodářství, protože turecká lira je na naprostý minimum. Včera dosáhla 8,2 liry za euro, což je nejnižší hodnota. Čili, jako v historii? No, v moderní historii. Moderní, moderní. No tak jako od té doby, kdy existoval euro. Ostatně to je jeden z důvodů, proč se celý proces urychluje. Turecko je fašistický stát. Jo, je potřeba to sdělit. Německo spolupracuje s fašistickým státem. Vrána k vráně sedá, rovný rovnýho si hledá, jak známo. Známe německou historii. Já sedím v parlamentu vedle francouzského poslance, který se jmenuje Mariani, což je tedy italské jméno. Ale je to francouzský poslanec za naší frakci a ten ve svém projevu, protože on na rozdíl ode mě do Bruselu jel, my jsme tam se mohli těžko dostat vzhledem teda k těm podmínkám, které jsou a kdo tam není osobně přítomen, tak nemůže vystupovat v plénu. A on tam vystoupil a nadával panu Josepu Borrellovi, což je španělský vyjednavač za Evropskou unii, který se snažil zbudit dojem, že vlastně s tím Tureckem je to takové nedorozumění a musíme chápat, jak si turecké zájmy a že by Řecko mělo být rozumné. Ano, že by se mělo rozdělit o své bohatství. Dokonce se řek, ano. Jo, a tomu nechci připisovat, ale v podstatě to k tomu směřuje zcela jednoznačně. Tak Mariani řekl, pane Borrelle,
stále více mě připomínáte pány Chamberlaina a Daladiera. No. Takže jako musím ocenit jako tento výrok, protože to je velmi výstižné. Je to opravdu velmi analogická situace, kdy oni tvrdili, že se vyhnou válce, pokud Hitlerovi nacpou do štánu Sudety. Takže chtějí Turecku nacpat do štánu Řecko, řecké ostrovy v Egejském moři, řecké přírodní bohatství. A domnívají se, že, no možná se nedomnívají. To je jeden z dalších problémů, že politika v Evropě, na rozdíl třeba od Číny, se děje vždycky v perspektivě na jedno volební období. Jo, to znamená, musíme to vydržet do voleb, jo, musíme to nějak ustát, usedět, vysedět ty problémy. Jo. Doklepat. Pak zase něco slíbíme, po volbách zase budeme jaksi pokračovat v těch slibech. A jo, kdežto ty země jako Čína se dívají na svůj vývoj a perspektivu jaksi z dlouhodobého hlediska. Podle toho ty výsledky také vypadají. Takže vy si myslíte, že... Takhle, ještě se ptám jinou věc. Ono tam v tom problémem, zaprvé vím o tom, že Německo má jednu z největších, řekl bych, zahraničních investic, nebo mají tam firmy, právě v Turecku, snad tam mají okolo 30% zahraničních investic, se dějí v Turecku. To je jedna věc, samozřejmě jedná se o peníze až v první řadě, že jo. A druhá věc, oni tam mají 4,5 milionu legálních tureckých Němců, kteří tam za ty léta už mají německé občanství, ale jsou to pořád Turci. Bylo to vidět, když tam měl přijet z Erdogan dělat kampaň, jak Turci všichni tam byli. A není ono to taky tím, že oni se jich, ty Němci, těch Turků bojejí trochu, protože on jich je tam legálně 4,5 milionů, nelegálně jich je tam 10 milionů. A jak známo, tak 10 milionů fanatiků dokáže schodit režim. No samozřejmě, že se jich bojí. Jako my bychom se taky museli bát, kdybychom tady měli 8% obyvatelstva muslimů. No. Protože je potřeba si uvědomit, že oni na rozdíl od nás, já tomu říkám koheze, je to cizí slovo, oni prostě spolu drží. Jo, muslimové spolu drží, kdežto my máme tu kohezi velice slabou. My máme spíš antikohezi. Jo, protože asi těžko budeme držet pohromadě křesťanskou vírou. Víme, jak se katolíci chovali k muslimům, vždycky podporovali muslimy proti pravoslavným a tak dále. Čili tady asi žádnou pomoc hledat nelze. A na druhé straně, pokud se jedná například o vnímání vlastního národa, tak to je u nás jaksi velice slabé. Jo, já neříkám, že by lidé měli chodit všichni jako s trikolorou na klopě, ale myslím, že pro vlastenectví existuje racionální důvod, nejenom citový. Protože ten národ je jaksi největší uskupení, k němuž ještě je možné cítit nějaký vztah. A na druhé straně, není-li uskupení, ke kterému máte nějaký vztah dostatečně velké, tak vás neochrání. Čili vlastenectví, promiňte mi to, není jenom záležitost citová, ale také racionální podpora vlastenectví. A to pochopitelně v praxi vědí všichni, je dobře si to uvědomit. No a samozřejmě Erdogan je také vlastenec. V tom je ten paradox, že se domníváme, že v Turecku žije 80 milionů Turků. Ve skutečnosti ta společnost je velmi diferencovaná a to, co je spojuje, je idea turectví, nikoliv tedy jaksi národní, nějaké národní pouto a to, co je pouta, je také muslimská víra. A turectví jste řekl správně, protože oni mají velice
blízko k Azerbajdžánu, to je taky turkický národ. Ano. A oni, jsem někde četl dokonce, že už teďka tam je Náhorní Karabachu, zase se tam jedli, že už v tureckém tisku se objevily ty v diskuzích, kde se sbírají dobrovolníci mezi Turky, aby šli svým bratrům do Azerbajdžánu pomoct v boji proti těm nevěřícím psům, to jsou pravoslavní Arméni, že? A takže oni to takhle cítí, ty turkické národy drží opravdu pohromadě. Tak oni Arméni mají vlastní církev, je to nejstarší církev. Vlastně křesťanská církev, státní od 4. století, myslím od 5. roku 402, jestli se nepletu. Já jsem měl možnost nedávno hovořit s panem velvyslancem arménským, tak jsem si to trochu prostudoval. A je potřeba si uvědomit, že Azerbejdžán taky není národní stát. To je národ vytvořený Stalinem. Hmm. Protože na tom území prostě žila celá řada různých turkických národů. Na mapě byla namalovaná nějaká čára, kde Azerbejdžán začíná, kde končí, a bylo řečeno, že ti, co tam žijí, jsou Azerbejdžánci. Oni se to dozvěděli. A od roku 1936 existuje ta národnost, do té doby neexistovala, ale uvědomme si, že s Tureckem je to velmi podobné. Podobně jako neexistovala spisovná turečtina až od 30. let, tak také od 30. let existuje ten azerbejdžánský jazyk jako spisovný. Čili je potřeba si uvědomit, že jsou to uměle vytvořené národy, které nebyly vytvořeny k tomu, aby byly kohezní a útočné, ale v praxi se to tak vyvíjí. A jinak bych vás ještě poupravil, nejde jenom o Náhorní Karabach, protože Azerbejdžán útočí přímo tedy na Arménii vlastní, nikoliv tedy na tu enklávu. Na severozápadě odstřeluje vesnice, v severovýchodě, pardon. Takže tam ty útoky jsou a Arménie musí vydávat obrovské prostředky na zbrojení a jak si ve svém okolí nemá teda nějak mnoho spojenců, abych tak řekl eufemisticky. No, já jsem taky četl, že už se tam dokonce do těch přestřelek zapojilo těžký dělostřelectvo, takže ono to není zase nic takového, jenom pohraniční přestřelky. No, jich je jenom 3 miliony, ale oni mají silnou armádu. Je to hornatý terén, samozřejmě, který je oříškem pro každého dobyvatele, na rozdíl tedy od některých plochých území, kde samozřejmě ta válka vypadá jinak. Ale jako to, že Erdogan útočí na východ, o severovýchod na Arménii, na Sýrii, že teda útočí na Řecko, že se snažili proniknout prostřednictvím imigrantů do Řecka a Bulharska, kde teda existuje turecká menšina. To je skutečnost. Čili ta expanze turecká je reálný problém, který nepřestane, ten se bude stupňovat. K tomu Turecku se ještě na chvíli vrátíme po přestávce. Teď si dáme trošku přestávky, 4 hodinky. Zaprvé, aby se si vy, vážení přátelé, mohli občerstvení. My taky, protože tady v tom studiu je vedro. A to se nedá nic dělat, venku je taky vedro, musí to mít. Jsme odolní. Takže my si teď dáme do 8:45 pár písniček. A ve 8:45 můžete psát na pana doktora Davida otázky a ve 8:45 i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Takže ve 8:45 se budu těšit na pana doktora i na vás. Je po přestávce a já je tady vítám ještě jednou pana doktora Ivana Davida. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer. Tak a pane doktore, my se podíváme, kolik nám tady poslalo lidí dotazy a tak se podíváme, jestli to
tady něco je, ale já tady mám ještě 13. bylo včera, tak to ne. Tady tohle to přijde. Tak. Otázka na vás. Ano. Dobrý večer. V4 je kritizována za nepřijímání migrantů. Dnes už spíše jen Polsko a Maďarsko. Nevěděl by pan doktor, zda pobaltské státy, členové EU, jsou také kritizováni, anebo migranty přijímají a v jakých počtech, aspoň přibližně. Děkuji, Karel Rozehnal, jestli to nevíte. No, pobaltské státy jsou také kritizovány, ovšem vzhledem k jejich velikosti, tak se to tak nezdůrazňuje, protože jsou hlavně vnímány jako opozice proti Rusku, taková trvalá. A hovořil jsem s estonským poslancem, který říkal, my v Estonsku máme nejvíc imigrantů z celé Evropy na počet obyvatel. Myslel tím Rusy. Jo. Čili oni, Rusové, nemají v Estonsku občanství. Oni nemají občanství, čili nemají doklady, nemohou cestovat. Čili jak si oni to vnímají, takto. Jinak, že bych v Estonsku viděl nějak moc muslimů, myslím, že jsem si tam žádného nevšiml za těch pár dní, co jsem tam byl. Já jsem taky teda nečetl, že by se tam ani jako chtěli, většinou chtějí do severských států, Švédsko, Norsko, Německo, Rakousko, Rakousko taky, ale do Francie a do Anglie jich hodně chce. Jdeme dát další otázku. Zdravím vás oba pánové, jen k těm volbám. Pokud pan Tomáš Vandas a jeho vlastenecká strana podpoří SPD, jak slíbil, že to svým členům doporučí, tak budou změny v politice. Co si o tom myslíte? Děkuji, Libor od Olomouce. No tak já nevím, co k tomu dodat. To je spíš otázka na vedení strany. Já jaksi nejsem jaksi strateg celostranický, čili k tomuhle se budu asi těžko vyjadřovat. Jako samozřejmě ta strana, teď nevím, jak se přesně jmenuje. Dělnická strana sociální spravedlnosti. Dělnická strana sociální spravedlnosti je taková dosti specifická a já ji nesleduji, tak nemohu vědět, jak to vypadá v té straně, ani nevím, jaký má preference. A samozřejmě, že je ostrakizovaná a nejsem schopen ohodnotit, jestli tedy to má nějaké opodstatnění nebo nemá, jo? Čili nevím. Tak oni, já se znám jejich program, protože tady Tomáš Vandas, předseda, tady vystupuje taky, tak znám její program, je ten program v podstatě totožný s programem SPD, i když je, řekl bych, ještě razantnější, protože ty mají daleko tvrdší požadavky na vystoupení i z NATO, okamžité a tak dále. A co se týče, oni se rozhodli právě proto, že jsou osakizováni, tak oni dokáží uspět v komunálních volbách, ale oni nedokáží uspět v parlamentních. A tak tady prohlásil Tomáš Vandas, že by doporučil svým členům, že nepůjdou do sněmovních voleb, ale že by doporučovali další vlasteneckou stranu, která má šanci. Jinak v minulých volbách v roce 2017 dostali asi 87 tisíc hlasů. Jo. Takže to jenom to jsou informace, které jsem dostal. Tak jdeme dál. Zdravím oba pány, co říká pan Ivan David na někdy předpokládanou dichotomii? Špatné NATO, ale ta správná EU. A navíc v obou orgánech zasedají stejní lidé. Dík za názor, Vladimír Černý. Není to Vladislav Černý? Nebo Vladislav Černý. Vlo. No, já ho znám, tak to bude asi Vladislav Černý. Já se podívám, když říkám, tak já jsem Vladimír a píšu se taky Vlo. Tak ano. Nevím, ale Vladislav může být, nevím. Já ho znám. Tak zdravím do Berouna. Takže samozřejmě, že lidé mají o Evropské unii takové představy, jaké mít mohou na základě informací, jakých se jim dostane, čili zkreslené, co si budeme zastírat.
A pokud se jedná o Severoatlantický pakt, no tak ten je třeba vnímat jako pakt agresivní jednoznačně a z toho důvodu lidé mají rádi klid a nemají rádi jaksi agresi. Na rozdíl od Poláků, my jako nechceme nikomu nic vracet, ani na to nemáme, abych tak řekl, vzhledem k naší velikosti. Takže samozřejmě, že se tady na to netěší nějaké mimořádné oblibě, je celkem pochopitelný, ale oblibě by se neměla těšit ani Evropská unie, protože nám přináší obrovské škody a mohu to doložit, když bude příležitost. Tak řekněte pár příkladů obrovské škody, že nám přináší to, jako se tady předpokládá, ale řekněte nějaké konkrétní případy, pane doktore. No tak mluvili jsme tady o zemědělství, například, to znamená, že ono teda umožňuje, že k nám jsou dováženy za dumpingové ceny potraviny z jiných zemí, což nás samozřejmě poškozuje, protože naši zemědělci potom nemohou uspět na trhu v konkurenci tedy s cenově jasně dotovaných potravin. Potom ty státy v Evropské unii nesmí podporovat vlastní podniky, které tam sídlí, což tedy v našem případě znamená, že je možno rezignovat na nějaký vlastní rozvoj té země. Počkejte, teď jste řekl něco, čemu nerozumím. Evropská unie prosazuje, aby ty členské státy Evropské unie neprosazovaly vlastní podniky? No to je přímo zakázáno. Jako nelze upřednostňovat žádným způsobem. Jo? To znamená, že když se staví někde nějaká investice, vyhlásíte výběrové řízení, tak nemůžete říct, že trváte na tom, aby to dělala česká firma třeba. Jo, když byste rádi, a to bychom jistě rádi, podpořili nějaké pokrokové technologie, kde je vysoká přidaná hodnota a chtěli bychom pomoci podpořit takový podnik, který se takovou výrobou zabývá, tak to nesmíme. Jo, musíme se nechat jaksi okupovat zahraničními firmami. Kolonie. No jistě, ano, to patří ke kolonii. No, to znamená, je koloniální, klasická ano, koloniální že politika. Prostě nemáme žádné možnosti samostatného rozhodování. Za to máme tedy spoustu lidí, kteří mají mentalitu protektorátních úředníků. Jako s tím je potřeba se nějakým způsobem vypořádat, když to řeknu hodně eufemisticky. To řekl hodně, protože já nevím jak. V podstatě, když to tak vememe, tak za současného složení sněmovny a především senátu, tak veškeré snahy o to, aby jsme se z tohohle toho fašizujícího se molochu, protože Evropská unie se fašizuje, to vidíme na každém kroku, i z tohohle toho to vyplývá, tak v podstatě to není možné a já to vidím jedině tak, jak to vždycky říká Tomio Okamura, jestli chcete změnu, musíte podpořit SPD, protože jedině SPD je jediná strana v parlamentu, která o tu změnu, o to vypadnutí z Evropské unie usiluje. Zeptám se vás ještě, než se dostanu k další otázce, pane doktore, domníváte se, jak to tvrdí tady sluníčkářská média, že kdybychom jakýmkoliv způsobem, teďka pomineme ten způsob, ale kdybychom vystoupili z Evropské unie, myslíte si, že by tady v podstatě nastalo Somálsko, že bychom tady umírali hlady, že by nám přestala svítit elektrika, přestala nám tít z řeky, jak nás tady strašejí? No, je to samozřejmě nesmysl, bylo by potřeba ty argumenty probírat jeden za druhým. A musíme si uvědomit, že v Evropě je celá řada států i v západní Evropě, které nejsou členy Evropské unie a patří právě k těm nejbohatším, tak nevím o tom, že by třeba obyvatelé Lichtenštejnska nebo Islandu nebo Velké Británie nesměli cestovat do Evropské unie, že by tam nemohli studovat, že jejich firmy by se nemohly uplatňovat. To jsou všechno nesmysly. Že by se jejich zboží nesmělo prodávat. Jeden vedle druhého.
jako čili vždyť je, oni, pokud se jedná o hospodářskou soutěž, tak nejsou nijak znevýhodněni, čili nestalo by se nic. Nic, přesně. Jo, nestalo by se, samozřejmě něco by se stalo, protože bezprostředně by došlo k problémům, které by ovšem nebyly nějak tragické. Vzpomeňme si, jak hovořili o tom, jak se Británie zhroutí, jo. Tak teď zase se bude argumentovat, že se nemůžeme srovnávat s Británií. To samozřejmě nemůžeme, ale já myslím, že se můžeme velikostí srovnávat se Švýcarskem. Pořád ještě tady máme schopné lidi, i když tady byly do značné míry zlikvidovány podniky, které vyráběly výrobky s vysokým stupněm přidané hodnoty. Máme tady rozhodně perspektivu pro to, aby zemědělství mohlo fungovat nesrovnatelně lépe. Čili já si myslím, že anebo si vzpomeňme na rok 89, 90, 91, teď přece došlo k poklesu v každé oblasti. Ano. Nenastal žádný prudký rozvoj. Jo, čili a to byla změna systému naprosto zásadní. Ano. Proč by jako samozřejmě při takové změně by také došlo k poklesu, jako při každé změně, protože je potřeba, aby se hospodářství adaptovalo, aby se jaksi adaptoval systém. Aby se přehodily výpky. No ale jako Česká republika by dostala příležitost. Nikde není řečeno, že by ji řádně využila, ale měla by. Měla by, ano. Co říkáte tomu, pane doktore, teď mě to napadlo, jak tedy byl ten americký ministr zahraničí Pompeo, jak nabádal v Senátu hlavně a nabádal Českou republiku ty, ne, abyste si začali nějaký obchodní vztahy s Ruskem nebo je, nedej bože, s Čínou. No jak se na to máme dívat? Oni nám zakazují, ty Američani, obchodovat s kým chceme? Oni jsou zvyklí a velmi hezky to napsal Jiří Jirovec, který píše do, který napsal článek s hezkým názvem Přijel soudruh a porovnává to chování jaksi s chováním jaksi sovětských představitelů, když sem přijeli, ale ti se chovali opatrněji. Ten rozdíl byl především v tom, že oni byli lépe informováni o mentalitě zdejšího obyvatelstva, takže jaksi toto poněkud přehnal, takže občané, kteří si stále ještě myslí, že si v této zemi snad můžeme dělat, co chceme, tak on jim vysvětlil, že ne. Jo, čili on místo, aby posílil tu iluzi, tak ji znehodnotil. Ano, tak to řekl, jak to je, že budete držet hubu a krok, abych to řekl lidově. Ano. Takže je to ale vidět. A dosáhne svého. Dosáhne svého, a protože vy jste o tom hovořil v té první hodině, jste říkal, lidi mají strach. Ano, lidi mají strach. Ale jako strach je ta největší síla. Ano. Jo, když vyvoláte v někom strach, tak samozřejmě už jste ho napůl porazil. Teďka trošku odbočím s tím strachem. Já jsem četl zajímavou knížku o koncentračních táborech. Je to knížka, která vyšla hned po válce. Ten spisovatel se jmenoval Lahola. Křestní jméno si už nepamatuji. A jmenoval se to Poslední věc. A tam on polemizuje, proč, když tam šli do ty kolony, těch lidí šli do toho plynu a věděli to, tak je hlídali, sice na těch strážních věžích, tam měli s těma kulomety, ale pár těch vojáků. A on si tam dával, on to přežil teda, a no to, když to napsal, a on si dával otázku, proč ti lidi jdou jako ovce na smrt. Oni za 20 minut nebo za nějakou dobu budou mrtví. Proč se nevrhli na ty strážce a proč něco pro Boha neudělali? Si kladl on otázku, jako jeden z nich. A on tam, on naštěstí v tom průměru nebyl. Ale jako jeden vysvětloval to strach. Ano, ale jako strach ovládnul ty lidi, že úplně je ovládnul natolik. Vezměme si takový modelový příklad, který je běžný i v mírových podmínkách. Požár v domě. Tak, máte chodbu, hoří tam
A vy můžete proběhnout tou chodbou a možná se popálíte. A když tam neproběhnete, tak ten požár se rozšíří natolik, že už nebudete mít šanci tam proběhnout. Ano. Pak vám zbývá jenom skok z okna. Jo, a víme, že velká část lidí prostě raději zvolí to, že čekají. V podstatě čekají, že ten požár rozšíří v nějaké naději, že přijde nějaká záchrana, než aby tedy riskovali to popálení. Jo, čili, když jste v Bohumíně? Neznám podrobnosti, nemohu se k tomu vyjadřovat. Někde nás vidí tam. Ano, ale nevím, jakou měli příležitost. No, jo, velice malo, oni museli přelíst, ti, co se zachránili, přelezali z balkónu na balkón. No. A tam potom už byli, že už to hořelo celý a tam seděli lidi, hořící lidi skákali z 11. patra, no. Radši volili smrt tím pádem, než uhořením. Že? No. Strašný. No. Ano, ale to je přesně to, co říkáte, to je ta obava, ten strach. A přesně ten strach v současné době se snaží, to je moje otázka na vás, jako na psychiatra, oni se snaží ten strach v těch lidech vybudovat, zmítit v maximální míře, protože pak se ustrašená společnost líp ovládá. Je to tak? Samozřejmě. Proto taky s tím koronavirem. Musíte se hlavně zbavovat jedinců, takový jsou v každé společnosti, kteří mají menší strach, nebo strach skoro nemají. Takže jako, když se jich nezbavíte, no tak samozřejmě se vám může stát, že oni naopak budou zbavovat strachu ty, kteří se bojí. Jo, čili proto je takový tlak na ty osobnosti, které jaksi nehledí na to riziko a chovají se tedy opozičně. Ano. Jdeme dál. Další dotaz. Dobrý večer. Vážený pane kapele, mimo dnešní téma, ale teprve teď pan doktor Hampl zveřejnil na Facebooku, že zítra v Příčově v druhém panelu bude místo Klause mladšího Tomio Okamura. Super. Jinak zdravím nejlepšího našeho europoslance všech dob a děkuji za jeho zprávy na Facebooku a přeji mnoho zdraví a sil vám, mluvím a Zuzana Pardubický kraj. Tak, pane doktore, vy tam jedete. Já tam jedu, no. Já tam, my tam teda nejedeme tentokrát. Ale jedu tam hned, jak tady skončíme. Protože mám obytný auto, jaksi předělaný. Takže se tam normálně přijdete do Příčov a tam... Tam počkám, věcí příští, tohle to je jaksi překvapivá poenta. To nevím, tohleto, já jsem to nikdy nečetl, nevím. Ano, ne. A můžeme se potom zavolat Tomiovi, jestli je to pravda nebo není to pravda. No. Já jsem informaci o tom, že Václav Klaus prohlásil paní organizátorce, že neví, jestli to stihne do Příčov přijet. Tak tuto informaci jsem dostal v sobotu minulý týden. A snažil jsem se ji ověřit, ale nepodařilo se mi to. Takže jsem nevěděl a na těch oficiálních stránkách tam pořád ještě byl Klaus uvedený. Vím o tom a s Tomiem jsem mluvil osobně několika dny, že měl zájem vystoupit v Příčově, když tam bude Klaus, a údajně, a to se zeptám Petra Hampla taky, mu to nebylo umožněno, takže teďka, že by tam, nevím, vy to asi taky nevíte, nemáme to na informaci. Já jsem slyšel celou řadu různých výkladů, takže nevím taky. No. Tak. Já jsem tam mimochodem teda nikdy nebyl, jo, protože jsem se o tom nějak nedozvěděl. No. Takhle to bylo jenom jednou v loni poprvně. Ne, snad to bylo už předtím. Ne, v loni to bylo poprvně. Aha. Já jsem to narazil náhodou na internetu. My jsme tam byli, my jsme z toho dělali přímý přenos, protože jsme věděli od organizátorů, že to budou vlastenci mimo politiků. A by tam byli lidé, kteří nejsou tolika vidět. A byli tam skvělí lidé. Jediný politik, který tam byl, tak byl Jarda Foldyna, který ho tam nebrali ani jako politika, spíš jako rebela v ČSSD v té době. No.
a byli tam opravdu výborní lidi, i když všech, a to bylo na tom to pěkný, byli tam lidi s různým názorovým spektrem, s které spojovala touha po zachránění vlasti. Byli to vlastenci, i když každý měl jinou cestu. Já bych zneužil té příležitosti. Zneužte. A řekl bych, že jsem to sledoval, ten záznam, nevím, jestli ze všech vystoupení, ale ten dlouhý záznam, který je snad 4hodinový, tak nechci říct, že ty ostatní vystoupení byly špatné, ale nejvíc mě zaujalo vystoupení Ladislava Jakla, který je skoro na konci, protože on se na ty věci umí dívat z nadhledu, což umí i někteří jiní, ale navíc je dokáže vystihnout velmi stručně. No, čili to bylo opravdu dobré, ale musím říci, že on je konzervativec, já jsem levicový konzervativec, něco takového existuje, jsem byl ujištěn. Jo, nejsem sám. A levicový nikoli v tom smyslu, jak se dnes levicovost připisuje třeba Macronovi a podobně, nebo sluníčkářům. Čili já jsem přesvědčen, že každý má dostat příležitost. Každý má dostat příležitost. Jo? V tom je, má mít rovnost té příležitosti. Jo? Čili pokládám společnost, v níž lidé nedostanou příležitost, jako společnost z racionálního hledisku špatně vedenou, protože se nevyužije potenciálu lidí, kteří tu příležitost nedostali. Tak já to vám řeknu, proč my jsme se rozhodli, my jsme se tom bavili všichni, kolektivní rozhodnutí, že tam nebudeme dělat přímý přenos. A to bylo tehdy, když jsme se dověděli, že tam bude mít možnost vystoupit Václav Klaus mladší z Trikolory, kterýho já nepovažuji Trikoloru za vlasteneckou stranu. To je strana protinárodní, protilidová. A stačí ho vyjádření, že opustit Evropskou unii, vybrat dětinskost a takovýhle věci. Ale to by mi až tak nevadilo. Každý má právo na názor. Ale, jistě, ale říkám, že já osobně mám mít příležitost ten názor obhajovat. Tak, ale tehdy jsem se bavil s Tomiem Okamurou a ten mi řekl, já jsem tam chtěl vystoupit taky a mně to umožněno nebylo. Já nevím. No, no já to vím, když jsme se zbavili s Tomiem. Dobře. Já jsem říkal, tak jestliže tam může vystoupit, i když jeden z... Ale tady ještě jedna věc. Jo. U podobných akcí je zvykem, že ty lidi, kteří by tam mohli vystoupit, jsou tam nějak pozváni. Já jsem říkal, no já nevím, jestli tam pojedu, jestli vhodně bych tam jezdil, protože jsem nebyl pozván. A oni říkali, no ale my nikoho nezveme. Jo? Čili pokud někdo jako já čekal na pozvání, kterého se mu nedostalo, tak to mohl interpretovat tak, že mu to nebylo umožněno. Oni zvali. Mě ne. Teda. Oni zvali, protože my jsme se tady rozčelili, že tam není pan Martin Koller a nakonec ho pozval, možná i na základě toho, že nás slyšel, Petr Žantovský. Takže se zvali ty lidi. Zvali se. No tak ne, tam, že se nezvali. Já tam budu jediný nezvaný, ale no to je míněný jinak, se kvůli tomu nebudu. Ti, kdo mají mít referáty na tom pódiu, ty panelisté, jak tomu říkají, ty jsou zváni. Ale ostatní tam mohou přijet na vlastní triko, mohou tam říct v rámci diskuze do toho, aspoň tak to bylo v loni, do toho mikrofonu pár vět, něco. A hlavně se tam setkávají s lidmi a diskutují s lidmi, loučky. Takže ti lidé takhle zvaní nebyli. Třeba takhle tam nebyl v loni zvaný Jiří Kobza do toho panelu. Přijel tam, řekl tam krátkou zdravici, ale pak tam diskutoval hodně s lidmi. No, tak takhle to asi bylo míněno. No, já jsem se setkal s názorem, že by tam neměli vystupovat politici. No, tak mě, to bylo původně myšleno. To mě ovšem připadá nesmyslné, protože jestliže se jedná o společensky závažná témata, pak nechápu, proč politici, kteří by měli mít příležitost a odpovědnost za jejich prosazování, by se tam nemohli vyjádřit.
Protože takže to bylo myšlený jeden rok nejsem politik, příští rok mě zvolej a už nesmím vystupovat. To mě připadá bizarní. Takhle, tam vám řeknu, jak mi to vysvětlovali pořadatelé, jak to bylo míněno. Bylo to míněno tím tak, že je spousta lidí, kteří řeší problémy a byli tam v loni, tam byli opravdu skvělí lidi a nejsou v politice, nejsou politiky a nedostávají příležitost ve sdělovacích prostředcích. Protože když jste slyšel, aby pozvali Lenku Procházkovou do televize, nebo když jste slyšel, aby pozvali do televize, já nevím, kdo to tam vystupoval, Jaroslav Bašta tam vystupoval, taky nikde není. A tak to bylo míněno. A jsou to lidé, kteří publikují na všelijakých různých webů u vás, na Nové republice taky, a nikde jinde nejsou tak, aby měli možnost se jako veřejně prezentovat osobně. Tak to bylo míněno. S tím, že jakmile by se tam dostali politici, tak už budou dělat, v podstatě plédovat za svoji stranu, za svoje teze. Je to jejich přirozenost, je to jejich právo. A povinnost. A povinnost v podstatě. No. A to právě oni, ti pořadatelé původně, nechtěli, aby se to stalo jako souboj politických stran. Jak je vidět, tak se to stalo. A já teda zavolám Tomiovi po vysílání. Souboj politických stran je podstatou demokracie. A jistě. Ale já si naprosto chápu ty pořadatele, pane doktore, kteří tvrdili, že politici mají možností spoustu, ale tihleti lidé, kteří mají co říct, tak ty nikde se objevovat nesmějí a neobjevují. Tak, aby se jim dala příležitost. Takže teď to bude už politické setkání. Názorem do nekonečna polemizovat, ale Jaroslav Bašta píše články tak jako já, že by mě někam zvali, to jsem si moc jako nevšiml. No, taky vás nezvali. Jo, je pravda, že jsem posledním roce byl dvakrát v televizi a mohl jsem tam ještě jednou, ale to téma se mi nezdálo, že bych tam mohl hodně vystoupit, tak jsem to odmítl. Čili já sporadicky tu možnost samozřejmě taky mám, ale jinak samozřejmě převažující projevy jsou písemné. Písemné, no. No, nebo videa, to můžou natáčet všichni. Jo, tak ale dobře. Půjdeme se zpátky. Ano. Tomu dotazy tady žádný nejsou zatím. Já se podívám, jestli nám něco... Ne, zatím žádný dotaz nepřišel, tady se nám někdo snažil dovolat, tak teď máte možnost zavolat do toho, do vysílání. Já jsem si čet tady něco a neslyšel jsem, že mám vypnutý zvuk. Pane doktore, ještě mě zajímá, vrátím se teďka k tomu zahraniční politice. Jak vy vnímáte roli Francie a Egypta v otázce Libie? Tam je to taky velmi zajímavé. No tak pokud se jedná o Egypt, tak ten samozřejmě se cítí ohrožen rozpínavostí Turecka, tam ten konflikt je. A jaksi velká egyptská armáda jaksi stojí na hranicích, abych tak řekl, z Libie. A je jenom otázka tedy politického rozhodnutí, jestli se tam bude angažovat nebo ne. Francie samozřejmě nemohla ponechat bez jakékoliv odezvy, jako Němci by to asi snesli, ale Francie se cítila dotčena nebo její občané, představitelé tím, že Turci vyhrožovali jaksi palbou na francouzskou vojenskou loď, která tam měla hlídkovat, aby do Libie nebyly dováženy zbraně, Turci je tam dováželi. Francouzi jim v tom chtěli bránit a jaksi museli ustoupit, protože jiné Turci se nerozpakovali rozpoutat jaksi válečný konflikt. Takže to angažmá tam je samozřejmě, pokud se jedná o Francii, tak je to tradiční zájem a pro Libii je to země v sousedství, takže ty zájmy tam jsou samozřejmě. Co mě ještě zaujalo, tam existuje dva vůdci, jeden je Khalifa Haftar, který byl zvolen
Ano. A ten druhý je samozvaný, který se vyhlásil premiérem v cizině, někde v exilu. Ano. Nikdo ho nevolil, ano. Ale uznává ho Evropská komise. No. To je zajímavý, proč? To je to samé jako ve Venezuele Guaido. Přesně tak. No je to jednoduchý, protože hlas lidu se prostě nerespektuje. Jo, tady jsou zájmy státu, za kterými stojí nějaké mocenské zájmy ekonomické. A předstírá se, že existuje demokracie a že se může projevovat vůle lidu. Ta může existovat jenom potud, pokud se lid projevuje vůli způsobem, který se líbí. Názory lidu nelíbí, tak je potřeba udělat barevnou revoluci nebo intervenci nebo akci CIA nebo něco podobného. Tak máme tady telefonát, tak my si vedeme s panem doktorem sluchátka, abychom vás slyšeli a můžete hovořit. Už vás slyšíme. Tady je Mirek, východní Česky, a vás moc zdravím, pane Kapala, i moc zdravím vaše hosta, pana doktora. A chtěl bych mu samozřejmě po linkách poděkoval za tu práci, kterou vlastně dělá pro Českou republiku v Bruselu. Myslím, že opravdu je to velká práce, nelehká práce a zásluhná práce. A když jsem přijel teda v rádiu díl, tak se nám o tom tématu už tak nehovořil, tak se samozřejmě všechno jako omlouvám, ale chtěl bych se, pane doktora, zeptat, jaký je ten názor samozřejmě na teďka probíhající jako protesty jako v Minsku, na vlastně odvolení prezidenta jako Lukašenka, a pokud jste o tom jako mluvili, se nejsem samozřejmě... Nemluvili. Nemluvili, dobře, ne. Takže stačí jeden jako dotaz a budu poslouchat a přijím vám pěkný večer. Děkuju. Děkujem. Na shledanou. Tak co říkáte, pane doktore, na volby v Bělorusku, Anna? No já jsem chtěl položit otázku tazateli, aby to upřesnil. On to slyší v rádiu. Já vím, ale neodpoví už mi asi. Může zavolat. Protože nevím z jakého hlediska, že v Bělorusku není nějaká vzorová demokracie, to ví každý. Ale to ještě neznamená, že ti, kteří proti ní stojí, by byly lidu Běloruska prospěšnější. Jo? Čili je otázka, jestli to Bělorusko pro většinu Bělorusů není menší, jestli Lukašenko není pro většinu Bělorusů menší zlo, než ta v uvozovkách naděje, která jim hrozí ze strany jeho oponentů. Jo? Protože porovnáme-li si Bělorusko s Ukrajinou, tak si můžeme říct, jak by to asi Bělorusku dopadlo, kdyby se tam teď podařil ten Majdan, na kterém se tam pracuje. Jo. Ale to říkám jako člověk, který nezná podrobnosti, ale prostě jak dopadla potenciálně obrovsky bohatá země Ukrajina, jaksi vlivem zahraniční pomoci, řekl bych s politickým převratem, to je zřejmé, čili ani na Ukrajině nebyla žádná vzorová demokracie, ale to, co nastalo potom, to má hodně blízko k obyčejnému fašismu a navíc tam teď vidíme totální neschopnost cokoliv tedy řešit. Já se souvím, tak zaprvé Lukašenko je prý poslední, říká se to o něm, poslední diktátor v Evropě. Ale na druhou stranu jsem tady měl člověka, jmenoval se Barabanov, který projížděl veškeré bývalé státy Sovětského svazu jako Rus. Ano. A tvrdil, že největší pohoda, největší taková, řekl bych, taková noblesa v chování i mladých lidí byla právě v Minsku, v Bělorusku. A nezapomněl se zmínit, že třeba Bělorusko má nejvyšší úroveň školství ze všech postsovětských republik. A že tam má například ty studenti, že tam mají takové výhody, co zařídil prezident Lukašenko, že tam mají pronajmuty celkem solidní koleje za 30 našich korun měsíčně. Takže to jsou takové rozporuplné informace o tom Bělorusku. Ale máte pravdu, to, co dokáželi udělat v Kyjevě a jak dopadla Ukrajina, vidíme všichni.
A to též se snaží udělat i v tom Bělorusku. No, takže jdeme dál. Dobrý den, pane Kapale a pane Davide. Mám na vás oba otázku, která je určitě mimo dnešní téma, ale od neděle mi leží na srdci. V nedělním Adama Bartoše z Národní demokracie jsem četl pod článkem jeho žádost o podporu ve volbách 21 s tím, že chce být alternativou k demobloku i k SPD, která své voliče zradila. Znáte odpověď na jeho tvrzení o zradě? Děkuji za vysvětlení, s pozdravem Tomičková. Tak já nevím, jestli se k tomu mám vyjadřovat jako psychiatr, nebo... Jako politika, psychiatr taky potom. Jo. No tak jako kdo četl články pana Adama Bartoše, tak jako musí vědět, jaká je to osobnost, že to je člověk na jednu stranu nepochybně inteligentní a na druhou stranu hodně nestandardní osobnost tedy, takže jako ta nabídka od něj mně připadá úsměvná, já nevím, co bych k tomu dál dodal. Já bych jenom k tomu řekl jednu věc, já Adama Bartoše znám osobně a sám nejsem psychiatr, psycholog, ale říkal jsem si, tam v něm jsou Hyde a Jekyll. V podstatě on, když jsem s ním jednal, tak byl velice příjemný mladý muž, velice inteligentní, jemný. A večer, když jsem si četl na Facebooku, než mu to zarazili jeho vyjádření. Antisemické výlevy. Tak jsem říkal, to snad není možný. No a pak jsem se domluvil s jedním člověkem, který mu byl blízko a říkal, no nedivte se, večer už má v sobě lahve vodky. Nebo whisky. Takže asi takhle, ale jinak pro paní Tomkovou, víte, to jsou takové výkřiky pidi stran, které by věděli, jak to mají dělat, úplně líp, než to dělá SPD, ale museli by to taky umět. A to oni neumějí. A taky nemají, čím by oslovili lidi. Já si myslím, že Adam Bartoš nemá vůbec žádnou šanci. Já si myslím, že hodně veřejnost, která s tím nemá zkušenost, podceňuje význam organizační práce v politické straně nebo politickém hnutí. Protože existují lidé, kteří jsou schopni vytvořit nějakou politickou koncepci, ale v organizaci, abych tak řekl, zorganizování skupiny lidí, aby fungovaly jako politické uskupení, je tak obrovské množství práce, kterou ne každý je schopen dělat a lidé to podceňují a neuvědomují si to, že je potřeba říci, že prostě jak si mít nápady, mít myšlenky nestačí. Je skutečně potřeba to odpracovat a jestliže jsem se dočetl takový posměšnou poznámkou, že Tomio Okamura jednu věc určitě umí, a to vytvořit politickou stranu z ničeho, tak to je naprostý nesmysl, protože za prvé tam něco je a za druhé vytvořit politickou stranu je neuvěřitelná práce. To není záležitost nějakého štěstí. Jo, čili vyžaduje opravdu buď to skupinu velmi zapálených lidí, nebo velmi schopného organizátora. A vemte si jenom, pane doktore... Já bych to nedokázal. Já taky ne. A vemte si jenom, že Tomio to dokázal udělat velmi rychle, když ho vyšoupli, to bylo svinstvo non plus ultra, co s ním provedli kvůli penězům samozřejmě z tomu Úsvitu, tak za 5 měsíců na to on vytvořil SPD a v příštích volbách uspěl. Já neznám jiného člověka, kterým se dokáže, za prvé je tak neskutečně pracovitý a schopný, že to dokáže, a za druhé, že se umí obklopit lidmi, kteří mu v tom pomůžou, takže ta strana opravdu vznikne úspěšná. Popravdě řečeno, já bych to nedokázal a nevím, podívejme se na Václava Klause, ten to měl 100x a 1000x jednodušší, protože to byl mamánek od malinka, protěžovaný maminkou, na úkor tatínka a bratra, právě proto své tělesné postižení. A ten by v té politice neuspěl,
kdyby se jmenoval Pružinský a nemenoval se Klaus. Jo? No to já se netroufám toto posuzovat. Je to nepochybně inteligentní člověk, originální osobnost. Nepochybně řada těch kroků, které provedl, byly, řekněme, prozíravé. Mám k němu politicky tedy mnohem, mnohem dál, než k tomu hnutí, jehož jsem členem, pochopitelně. Ale jako co je příčinou toho, že nemá větší úspěch, to si netroufám odhadnout. Já si myslím, že to je především ten stereotyp, že je vnímán jako ODS a že pro řadu bývalých voličů ODS a nebo i současných jako volit někoho, kdo jako spíš asi neuspěje ve volbách, je zbytečný, když můžu volit rovnou ODS. Přesně tak, on právě spolíhal podle mého názoru, nevidím mu do hlavy, ale on právě spolehal na to, že sebere velkou část voličů ODS těch skálních. Ale byl to kalkul špatný, protože vzpomeňme na Sarajevo, ano. A co tehdy udělal Rumel a Filip a další. A přesto ti voliči se semkli okolo toho Václava Klause, staršího, a ta ODS to potom vyhrála. No, tady se ovšem nedá říct, že by se semkli kolem Petra Fialy, no, že? To určitě. Ale je to už taková... Víte, v té ODS jsou lidi, kteří spolu mluví. A oni tam jsou od té doby, kdy to bylo ještě velmi lukrativní, tak jsou tam ty podnikatelé a ty mají tam furt ty vazby. A ten Petr Fila je velmi slabý, ale furt tam ty vazby těch podnikatelských kruhů existují. No, ale je potřeba si uvědomit, že ty strany mají také nějakou základnu lokální, že jsou v zastupitelstvech, že mají různý významné funkce, veřejný a tak dále, takže ta politická strana je pořád drží, že existuje řada politických stran na západě, které se zaručeně nedostanou do parlamentu a pořád mají starosty a pořád mají významný členy zastupitelstva a tak dále, čili jako je taková tendence vidět politiku jenom na té úrovni parlamentu, ale to prostě neodpovídá skutečnosti. No a právě tito lidé z ODSky nejdou, protože by si přetrhali ty vazby. A právě proto teď začal útočit... Co říkáte tomu, pane doktore? Že zpočátku Václav Klaus vůbec na SPD neútočil, až teprve v poslední době, když zjistil, že mu všenka v preferencích příliš nekvete, tak si uvědomil, že mu ODSáci nepřeběhnou z ODS k němu, tak začal lovit ve vodách SPD. Nepřipadá vám to taky tak? No, je to nepochybné, taky jsem jako se setkal s tímto pozorováním od různých lidí, interpretovaným opakovaně. Je to samozřejmě logicky, jak co má jako v nastalé situaci konec konců dělat. SPD je strana protestní, co si budeme zastírat, čili v SPD je mnoho lidí, kteří původně byli v jiných stranách. Jsou tam aktivisté ze všech stran, od prava do leva a vysoký podíl pochopitelně také, protože ta strana byla významná, měla hodně členstva, je tam bývalých členů ODS pochopitelně. Takže ta jeho představa, že by mohl oslovit tímto způsobem některé příznivce politiky, je celkem logická. Ale domnívám se, že nezvolil prostě vhodnou taktiku, pokud se jedná o ty programové otázky. Protože jestliže je vlastenec a současně varuje před odchodem z Evropské unie, tak mi to připadá jako paradox. Tak mám tady poslední dotaz, protože už máme po deváté, tak to tady. A.V. Bartoš spolupracuje s VK, to je z Aeronetu, Trné Václavem Klausem, ale ten anonym VK. A má stejně hloupou rétoriku jako Žarko Jovanovič Černohorský. Všichni tito pánové se chtějí svou nenávistí vyšplhat ke korytům. Absolutně hnusné pohnutky. Kdo pak jim bude
asi vděčný. Ptá se Soňa. No, já bych chtěl Soně říct, že nejsem schopen to odhadnout. Domnívám se, že ty pohnutky jsou jiné, protože oni nemohli nepostřehnout, že za dlouhá léta své aktivity se nevyšplhaly vůbec nikam. Čili já bych ty pohnutky viděl někde jinde. Viděl bych je prostě ve snaze jaksi bojovat o místo na slunci bez ohledu na to, že se to prostě nedaří a asi dařit nebude. Jsou to takový zvláštní solitéři, kteří asi málo koho zajímají. Kdyby tomu bylo jinak, tak by byli úspěšnější. Je to tak, já si to myslím taky. A v podstatě ono by se to dalo přirovnat k takovým minulým historickým osobnostem, které se snažili proniknout a ono jim to nešlo. A i když psali třeba krásná libreta, že jo? Ano. Ale nemohli se jinak uživit, to tak práskali. Protože tady jsem se setkal i s názorem, že najednou, když se takhle otočili, jestli najednou nedostávají nějaký bakšiš z druhé strany. To člověk neví, že? No to nevíme, abych o tom ani nespekuloval. No taky ne, já jenom říkám, že Sabinovi by to taky nikdo neřekl, že? No tak ona je otázka... Ze začátku. Otázka, jak to se Sabinou přesně bylo. Samozřejmě udávat je morálně nepřijatelné, ale jako ty motivy, že by byly jenom finanční, oni ho mohli přitlačit, měli na něj prostě páky. Měli na něj páky, mohli do té smrti. Čili já mám tu výhodu, že mě nikdo jaksi mezi bych to řekl, spolupracovníky STB neverboval, protože jsem byl vždycky zcela bezvýznamný, jo? Čili jako a nikam jsem se necpal, o nic jsem neusiloval, čili oni jako mě nemohli v ničem překážet, jo? Čili já jsem se s tím prostě nesetkal, takže jsem nemusel nic odmítat, takže ani jsem tímto způsobem nemusel prověřovat svůj charakter, že by mě někdo něco nabít a já bych to teda hrdině odmít. Mě nikdo nic nenabít. Mě taky nikdo nic nenabít, ale zase na druhou stranu, ukázal bych materiál, že jsem asociál, no tak. No, to jsem se dozvěděl jiné věci. Já jsem přitom měl lidi rád. No, tak, to nic. To, když jsem přišel na to kádrové oddělení na fakultě, protože mě zrušili aspiranturu, tak mě tam, já jsem se ptal prostě té soudružky, jestli teda má vůbec smysl, zrušil mi protiprávně teda, jestli má vůbec smysl se o to do budoucna ucházet. A ona mi říkala, víte, kdybyste byl kandidát věd, já protože jsem to obhajoval až po roce 89, tak to byste třeba mohl chtít být i docent. A to my si musíme dobře rozmyslet. Jo? Čili oni si to dobře rozmysleli a já jsem věděl, že se nikam nedostanu. Jasně. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, že už další dotazy brát nebudu, protože už přetahujeme takhle a já zase dostanu vynadáno, už na nás čeká další studio. Takže já tady děkuju panu doktoru, že Davidovi, že si udělal výlet k nám do rádia, do studia. Přeju mu, ať cesta do Příčov teďka odsud mu uběhne dobře v pohodě. No a ať se vám tam hlavně vydaří zítra počasí, protože my, když jsme tam byli v loni, tak to bylo neskutečně špatné počasí, liják několikanásobný. A ještě špatně vypadával signál, takže to tam bylo všechno složité, tak aby se vám to tam podařilo lepší, líp. Děkuju a přeju to všem účastníkům. Takže, vážení přátelé, to bylo... Děkuju za příležitost vystoupit, děkuju. No, nemyslíte si, pane doktore, já jsem si teďka tak ještě jednu věc musíme uvidět. Já jsem si říkal, že bychom se mohli dohodnout, tak jako to mám s jinými, že tady budete minimálně jednou za měsíc. Každý měsíc, aby jsme věděli, že tady bude pan doktor David s informacemi z Evropského parlamentu, nejenom zprostředkovaně písemnou formou, ale naživo, když se může říct si něco, nějaké ty podrobnosti. Co na to? No já se tomu vůbec nebráním. Takže
Já se potom ozvu zhruba za měsíc. Ano, děkuji. Tak jo, díky moc. A všechno nejlepší do další práce, hlavně silný nervy na tu evropskou. Já nechci vysvět. Já jsem odolný za to léto. Děkuji. Tak jo. Vážení přátelé, to bylo pro dnešek všechno. A já se zloučím nejenom s panem doktorem. A uslyšíme se až v neděli. No a protože už čeká další studio, tak se vám přeji už jenom dobrou noc.